Město až investovalo v posledních měsících ze svých i z evropských peněz do obnovy bývalé papírny v Doubravě. V rámci projektu zpřístupnění památek v údolí Halštrova mezi Kopaninami a Bad Elster však byla vytvořena i naučná stezka o památkách a historii našeho regionu, či opraveny historické šatny u koupaliště v Bad Elstru. Na konec května se chystá slavnostní otevření stezky i kabinek v Německu. V minulém roce byla realizována naučná stezka, která obsahovala několik stanovišť s informačními tabulemi v češtině i v němčině, kde jsou návštěvníci seznámeni s historií těch zajímavých míst, jak v Kopaninách, tak v Doubravě. V Doubravě ještě navíc byly odhaleny obvodové zdi bývalé papírny, té vlastně části, která tvořila jakoby zázemí té papírny, a vznikla tam také velice zajímavá vyhlídka na údolí Halštrova. Letos budeme ještě pokračovat, protože se naskytla možnost získání dalších dotačních prostředků. V té letošní fázi budou vyznačeny obvodové zdi té průmyslové části papírny a budou tam vztyčeny portály. Podívat se na historický unikát v Bad Elstru či projít celou stezku v Doubravě a Kopaninách budete moci při slavnostní příležitosti 27. května 2015. Pozor, již dopoledne. Práce budou dokončeny do konce května letošního roku. Slavnostní otevření bude 27. května. Bude to společné slavnostní otevření s Bad Elstrem, takže začneme v 10 hodin v Bad Elstru a pak se přesuneme na půl jednou do Doubravy.